Tohle je Trospy a tohle jsem já. A společně jsme si dneska zahráli Bed Wars, kde jsme si povídali o YouTube, o Minecraftu a tak vlastně o všem. Vyhrajeme? No, to uvidíte, protože to je fakt zajímavý. Nevadí, nejde, pojď na Takže dejte odběr a jdeme na to. Omlouvám se, že ještě přerušuju tohle video, ale chtěl bych vám říct, že se blížíme k 30 000 odběratelům, takže pokud ještě nemáš odběr, tak ho dej a taky mi můžeš dát follow na Instagram, kde prostě dávám úplně všechno. Takže jestli chceš vědět všechno, co dělám a nějaký informace o videích a takové věci, tak mi dej follow. Jo, díky moc, už to nebudu zdržovat a užijte si video. Jakou jsem udělal taktiku? Já mám taktika jednoduchá a to je vyhrát, já jsem hrozně dlouho nehrál, tak snad se to nějak povede. Hele, já narychlo tady zastavím postel a půjdu se postavit třeba na diamanty možná. Yes, ok. Říkám, já jsem hrozně dlouho nehrál, ale ještě si to nějak, tak nějak jako pamatuju. Zkusím dát nějaký speed bridge, ať je to zajímavý. Počkej, dívej na to. OK, tak to je dobrý, ale pozor, to se dobře spadlo. Už se bojí. Jo. Ale já říkám, já jsem hrozně dlouho nehrál PvPčku, tak to se nám bude držet. Tak necháme ho, ať ho nahituje. Jo. A pak ho dorazím. Nice, to bylo v pohodě. Kup si meč, podle mě. A nebo dřevo můžu koupit. Vale, kup si něco hezkýho na sebe. Tak jo, děkuji. Ale jako možná bychom mohli našetřit na obsidian. A jo, jde k nám zelený. Zabiješ, jo? Pokusím se o to. Ne, on k nám skočil a já jsem dole, pane bože. Myslíš, že mi dají toho youtubera tady, nebo ne? Myslím, že ne. Já si taky myslím, že ne. No a já mám hlavně už dlouho ten youtuber. Jo, to je true. Já se na to pamatuju, jak jsi to nějak dostal. Asi v roce 2021 to bylo, mám pocit. No já si pamatuju, jak právě ty, když jsi dostal toho youtubera, tak ty jsi potom dělal ty party na streamu, nebo když jsme hráli se členy. A to bylo super, jakože nás tam třeba někdy bylo třeba 50 klidně. Jasno, to i s tom, Můj na streamu bylo i 100 klidně, ale se členama. Tak 20, ale to bylo fajn, no. To je takový ty custom Skywars. Jo. Mega Skywars. To bylo libový. Jakože to byly fakt dobrý časy. By the way, když tak kouká na nás nějaký modrej. Tak já nafarmím Emeraldy a jdu ti pomoct. Okay. Když moc, tak nám stejí i další. Já nevím, jestli jsem Nikloj. Ne, já nejsem Nikloj. Nejseš. Aha. OK. Jako možná to je tím, ale nevím, no. Já ho zkusím pušnout. OK, týpek si to rozmyslel, ale ještě staví druhou cestu. Jako mohli bychom je zkusit pušnout ty modry teoreticky. Oni nemají zastavenou postel totiž. Dobrý, ale jednou jsem zastrašil. Pěkně. Oh, ty kráso, tak já měl malý týpek simul tím fireballem, ale jako nepodařilo se mu to. Aspoň že tak. Jsme když tak cestu na diamanty, ale je blbý, že se k nám můžou stavit furt ty modří, no. Yes, ale po mě jde týpek, takže já musím zabít. Chceš pomoct? Ne, kámo, ani hit mi nedal. Jako takhle, já sice jsem dlouho nehrál PvPčko, ale pořád jsem dobrý v PvPčku. Já jdu domů s 8 emeraldy, bro. Nice. A možná potkáš týpky, jo, v cestu. Jo no, potkám asi. Okay, já ti jdu pomoct, Co si mám koupit? Já bych za to možná spíš koupil emeraldy teda. Kámo, já jsem úplně mimo dneska, fakt, že jo. Ne, kámo, asi já nebudem kupovat, to je pro nuby. Já za to koupím diamantový meč. Já bych si koupil armor, upřímně. Jako ti modří, oni se bojí, jo. Pojď postavit na cestu. OK. Stav a já budu kryt. Ale kámo, já radši nebudu speed bridgeovat, protože kámo, já jsem to dlouho nedělal a vždycky jsem to pokazal teďka, takže. Bacha. Dobrý. Pokračuj. Mají ještě, nebo ne? Já jsem mají. Bacha. Ahojda, já jsem Jirka. Dámy a pánové, musím vám něco říct. Před nějakou dobou jsem si založil členství, kde najdete opravdu skvělé výhody za málo peněz. Jako například, že spolu budeme hrát Minecraft, nebo třeba vám dám odběr na YouTube, nebo vám dám třeba follow na Instagram, a nebo třeba vám poděkuju ve videu. Takže bych chtěl rovnou poděkovat všem svým členům, kteří se rozhodli mě podpořit, a nejvíce bych chtěl poděkovat lidem, kteří si zakoupili moji nejvyšší úroveň horkou vanu, a to je Justy, David, Adamix, Devox, prostě usnu a Tomíkové videa. Díky moc, borci, opravdu mě velmi podporujete a co si budeme, už se těším na další hraní s vámi, protože vždycky je to sranda, že my se uvidíme spolu v Minecraftu a vy si užijte zbytek videa. Já bych šel možná na žlutý, ty jsou hned vedle nás. Ne, já neslyším zvuky z Minecraftu, já jsem se udělal něco s audiem a neslyším zvuky z Minecraftu. Fakt? A to znamená, že to nevyhrajem. OK, už jsme skoro tam, bro. Už nás ví. No tak. Nice. Yes, jsem mrtvej. Yes. Týpek to vzdal. Tak už nám sníží postel. Ne, už žlutý, hnost prve. Yes, mrtvej. Yes. Tímci možná mají úplně špatně obeslanou postel. To prčí, co já jsem mrtvej. Ty jsi spadl? Jo, okej. Okay. Jsou mrtvý, zničil jsem je, ale zabijou mě. Jo, jde k nám vodej, jde. No, máme po postele.
Jo, u mě typek. Takže jo? Zkusím ho, jo, utíká přede mnou. Jo, vidím. Mrtvej. Můžem když tak našetřit na armor, třeba pro tebe. Já bych si ještě koupil ironový. Jo, jde další modrej. Tak pojď nahoru za mnou. Já mám 4 emeraldy, nice. Já mám dva. Pojď do něj. Jo, počkej, jsem nejsem u tebe. Jdu. Typek low, zdrá. A kolik máš tu emeraldu? O, dva. Tak já mám 4, tak mi je dej. Jo, tady máš. Já si musím koupit nějaký lepší armor. Já taky no. Tak já jdu na ten druhý ostrov, jo? Jo, ok. A už je to vlastně jenom my a další dva týmy. No počkej, modří, šedí mají furt postel. No jako chtělo by jim to zničit postel, no ale... Ta mor je celkem drahý teda. Jako já no. O, u mě modrý. Jo, vidím. Jsem zdrhnul druhým... Na střed? To bohužel ne. Zkusím zdrhnout na jiný ostrov a přesně k šedým, počkej. Já můžu teďka, teoreticky, protože nebo já zkusím fightnit. Neriskuj to. No, já jsem teďka v pasti, já buď můžu jít k šedým, nebo prostě se zabít modrem. Běž k šedým a běž dál přes ty šedý. Ok, jdu. Já ti jdu naproti. Jo, začal ničit šedý. Yes, nice. Já dám tady na kempe. Jo, a teď jde po mě, mám ho zkusit fightit? Ne, běž pryč, a pane, běžím. Tady jsou šedí takhle. Yes, a pojď do něj. Je tady. Jo, mám bugle. Nice. Yes, a pojď pátky. Ok, jdeme. Mám i na sharpness, takže nice. A dej mi pak ty goldy, jo? Jo, dám. Já koupím armor. Invis, jump a speedku. Pojď na střed, pojď. Ach jo, kámo, to je tak dobrá hra. Ne. Myslím, že mám fakt dobrý věc a prostě jdu rovně a spadnu do vojdu. Podívej, to dáš, kámo. Já ti budu držet palce, pane, to dáš. Tam toho bych mohl zabít, ale spíš budem těch modrých teda. To je právě úplně nějaký typičtí nějaký tryhardři. Ale tak zkusím, že? Tak ok, tak pojď. Jo, ok. Tak pojď, týpku, ty jsi mrtvej. Pojď, kámo, hodáš. Ok, týpek je mrtvej. Yes, a další je... Tady je pryč jeden a druhý je ti jde záda. Okay. Perlu dal. Jo? Kam letěl? Má invis, kecám. Dek tobě, má invis. Někde tady? Je u tebe, yes. Pojď. Dělej, jo, je mrtvej, yes, máš život. Já musím zdrhnout, počkej. Druhý k tobě jde. Už jde druhý? Zdrám. On má fireball, bacha, hodil fireball na tebe. Jo, okej. Okay. Teď jsem se lakl. Kup si golden apple. Jo, to je za golden, nebo? Za 3 goldy to je. Má luk, on má dobrý věci dost. Mám si dát ještě to jedno jablko, nebo? Yes, dej si to. On půjde k tobě a to prostě zabiješ. On jde k tobě, no. Nevylíze, já ti řeknu kde. Tady shiftuj, aby běhně pak nejšiftuj. Mám fireball. Jo, tak jo, můžeš to hodit, já ti řeknu kde. Ne, nejde, on ví, že tam jsi. Nemůžeš jít po něm, on vypadá, že je špatný, fakt jako si myslím, že je špatný ten týpek. Ježišmore. Běž po něm, on nakupuje. Nebo bude nakupovat. Yes, neví o tobě. Já ti řeknu, kde bude nakupovat. Okay. Teďka půjde nakupovat. Nakupuje. Pojď, nakupuje. Ne, já jsem jeden minul. Tak pojď. Come on, ne! Ty jo, ono to je škoda, že jsme nevyhráli, ale to nevadí, lidi, sami dejte like a odběr a příště třeba vyhrajeme. $100 a week. Promise you ain't saying nothing if it ain't about the green. Nobody for